Já si myslím, že brzo budeme nahrávat to, jak zpíváme, takže čau. Počkejte. Jo, a tady jsou ještě naše krásné děcata. Aspoň myslím, počkejte. Ještě pomůžeš. Ne, tady je náš krásný děcat. Ahoj. Ne, tady máme nějaké, tady máme týma v rozpravě s Renčou. Já začínám jako pýta přímo nenávidět. On je z Turecka. On dostal jméno Kotel. Já si myslím, že to blbost. Ale nebylo by krásné, kdyby zrušili jména a bylo by to tak ve státech prostě. Ať že můžeš dostat jméno, jaký chceš. Já bych si dal jméno Ferandir. Třeba Javor. Já bych byla Javor. Kdyby byl Javor. Co bys byla? Štipo. Ty jsi Sklenička. To je taky takové pěkné jméno. Sklenička. Jo, prdele, Skleničku tady máme já. Počkej, Renčo, co bys byla? Jo, jméno. Jak? Juži. Já bych řekl Nimot. Ne, Nimot ne. Arlot. Možná. A co? A to se tam teka, ty teprve točí. Hej, jako my točíme? Hej. Teď už točíme, hej, než aby to hej, fakt jako mě netoč, protože já nevím, co mluvím. Hej, a prosím tě, jako vůbec to nedávej na nějaké toto. Já bych řekl, že Hanka je trochu opilá. Hej, vůbec ne, jako hej, kamero. Vůbec ne. Tak aspoň ty mě, ne? Počkej, ty má tě, hej se mnou, tady už se říct. Vůbec nejsem opilá, jo? Co za prvé jsem chtěla? Hej, mám vůbec renovatý mobil a můj mobil? Máš tady cigáru zapalovat? Mám. Tak mi cigáru a ti nám pak cigáru, a jich dvě. Dobře. Hej, já jsem ten mobil měla naopak. Dámy a pánové, návštěvníci našeho serveru, tohle bude pecka. Hej, hej, no fakt. Ale hej, Sime, máš pravdu, si myslím. Ale to vlastně je dobré, protože ono ta kamera nevidí v noci, takže to je v pohodě. Ale já mám noční režim, lásko. Má právě na tom noční režim. Kurva. Oni to teďka vidí, tak jako kdyby byl den, víš? Takže to je docela blbé. To, jako pro mě to není blbé, já jsem tam už zachycený v horších pozicích. Takže, vůbec mě netoč. Natoč mají krásné legíny. Hej, já mám rifle. Ale já mám kůži omotané nohy. Ale netoč to nahoru, já tam trenky. Hej, Tyme. Hej, to musíme vystříhat. Vůbec to netoč a hlavně to nedávej na ty stránky, jo, protože to by bylo jako docela bolé. A jak se jmenují vaše ty stránky? No, elaborant.com. Jo, já to mám uložené, myslím, že já se podívám, jestli to mám uložené mobil. A chodí mi tam, a ti to zítra měli rád. A už vám tam chodí 500 lidí denně. Tak mi říká tým teda, jako já nevím. Hej, mám to tady, ale elaborant.com. Hele, hej, já to fakt jako mám uložené. Jo, jde. Prosím tě, hej, já si chci musí promluvit no, tak my jako si chceme s tebou bez promluvit jako bez světku na webu. Ano. Jako fakt jako, hej, netoč mě, protože jako já jsem toč, ale mě netoč. Na webu? Jde do prdele. Tak co? No, co? Tak jo, no jasně, necháš tam tačit. Ne, je to vypla. Kolik lidí chodí, vole, na Dračí doupě? Já tam vlastně dělám v hospodě. Na Dračí doupě? Tam bylo 1200 shlednutí toho. Za celou dobu elaborantu. No. Ne, toho článku. Jako, počkej, posledního článku, jo? Jako, počkej, myslíš, teďka nevím. Tady tihle lidi mi říkali, že se v piči. Jo. Tohle a tohle. Tohle jsou lidi, kteří mě tady teoreticky přizvali, abych v šermu mě ještě jednou nedorazil. Jedině je Štěpán, ale já tady natáčím těch krásné pejsky. Tak tohle jsou lidi, kteří se zachovali naprosto naprosto nádherně. Tým je tady. Tým je se ožralý jak to hovedo. Ale úplně jak prase, strhl Karla na zem. Nesvěť mi do očí, budi mě z toho očí. To jsi mě teda řekl novinu, ve. Klidně to, co chceš. Jakože Karel se dneska líbal. Pozor. Karle, gratuluju. Poprvé. Karle, to se musí zapít. Ne, já už nemůžu, kurva. Karle, já vím, že jsem poslední vylil. Já už fakt nemůžu. Já vím, že jsem poslední vylil. No to víš, ale já se fakt poblím. Takže jednoho ještě musíš dát tak, jak já se nechci poblít. Nepoblíš se. Kde je druhá pochodeň? Dali mi tím ruku. Nežej, na mě. Napíš se, podej mi tím ruku. Tady ty prsty dva.
Ne, polej mi ty dva prsty pivem. Do prdele. Takhle, jsi hluchý nebo jaký, polej mi to pivem. Kájo. Polej mi to pivem. Je to polej mi to pivem. Tak jsou borky, jak dopadly. Skvěle, zítra přijdou a určitě ho dostanu. Haničku dostanu, to je prostě bomba, bo. Oh, no. Ty piče, já chcu jak hajzl. Popití ho nepřeberu já. Ne, ty jsi jako? Renčů, vole. A co ne, nepomeň. Renčů. Neboj. A kemo. Důvod? Víš to? Důvod si to ty, jak jsem říkal, že není dobré, že dáš makro. OK. Já se musím vystat. Ne, prostě, jsem na nečutu. Já už nechcu klas. Dobrý večer. Spravím si tu pochodeň, znovu zapálím, ale prostě... Jak se říká, potkali jsme tady dvě děvčata. Jednu jste se láskoval do Karla a druhé, já nevím, do koho... No comment. No do koho, co myslíš? No comment, ale každopádně ani jedna Štěpáne, z nich... Štěpáne, do koho myslíš? No já to řeknu takhle, ani jedna z nich nechce kotla ani vidět. Chudá kotel. Pojďme panáka. Co čekáš, že ti řeknu, k jsem můžeho? Já nevím. Řekni mě do koho. Nevím, stoupil mi alkohol do hlavy, vole, jsem rád, že jsem... Ne. Vadí mi, že jsem neměl sebou svoji výschovku s panákem, vole. Fakt bys si po té cestě dal. Ale jako teďka podrž mi to, asi dám cigáru, vole. Jako rád bych si dal cigáru. Já asi jdu zabékat asi. Jako mám, tohle asi vystřihneš. Mám chuť si dát čluka, ale nedám si ho, protože tady není s kým. Proč bych to vystřihával? Protože bychom si mohli dostat oba do problému. Nebo určitě já a možná i ty, teoreticky. Podle našich zákonů v téhle republice je to pěkně v piči. Nesvít na mě, vole. To se samo zapíná, já nevím čím to. To je pěkně napíšu, ale ať se to vypíná, no proto. Ne, jako rád bych si dal někým šluka, ale prostě mám tady tři ožralé kluky, vole, a ani z jedním si to nezahulím, vole. Tak si ho dej sám, ne? Já to mám pouze. Nehulím sám, málo kdy. Fakt jako musel by si dát tak dvě čavajky, dvě piva a čtyři jdi do piče, vole, teďka. A čtyři whisky, aby si dal šluka sám, jako fakt jde. Pane, já fakt mě toho šluka mám, vole. A jdi do piče, já mám taky své čiky, vole. A tak si polí prdel, vole, ale tam jsou prdel. Ženské kamarádky. No a co, vole, které by si ani vidět. S tebou ani prdel, s fajky, vole, tak mi polí prdel, vole. Já vím, že ty holky by si dali prdel. Ne, to musíme, tyhle to musíme prostříhat. Vím, že ty ho kudy. A teď já se nahrávám do půl. Tak natáčící si dva nebe. Dál stál, dar bude svoje plány. Nezdívky strážíme, zachvěl se trůn. Nezvěrní uchránili krále. A příští dnech se znova zjeví člun, v té bílé noze nad kanálem. To je ten člověk, pozor na něj. Ten skládá enteky proti Anglii. A ten mu pomáhá. A ty taky, ne? Já si mám státko, to mě zabije, vole. Prostě poprava, vole. Co vám řeknu? Ne, vlastně ne, to není poprava. Nevím, jestli se dokážu správně kroužit, ale prostě to kamera bude hrozná. Ale ta starka nás zabije všechny, přátelé. Jakože jsou hovedu největší. Odnýnskou zeď. A bože moc se bude s králem. Kdo z nás si troufne hádat odpověď, když nám zkušíme super nad kanálem. To na piču. Moja pravka. Ty piču, to bolí. Ono je to bolestivé, chlapci. Ano, hlavně mlácení ho zeď, vole, strop, vole. Jde po baka ciga. Whatever. Já myslím, že to na chvilku radši vypnu, já budu dál držet do panáka. Kopliha! Dobře, takže nevím, jak na tom jsme dneska večer, bo
Se snažím zaostřit sebe. Je tam nejčot, prostě ožralý Karel řeví něco v koblize. Ožralý tým řeví něco o většině baladě. Podívejte se na ně. Moment. Dámy, já úplně ožralý Karel před vámi. Opět, jako před 14 dny, kdy házel rekordy ve vrhu šablí. A zde náš ožralý kotel, který neuspěl. Strhni z nich tu deku, vole. To je spacák, pičo. Tam spí, vole, vole, kotel, vole, a Visa, vole, úplně, a Visa, prostě ty tři dva jsou milenský pár, jak si prostě to jsou milenci, jako to nikdo nezapře. Ožrali jak praseta, vede se do chlapů. Tady je tým, který si ožrali jak prase, chystá nějaké, no, možná nežrali jak prase, ale to je jedno. Prostě chystá si nějaké spaní. A tady jsou jaha, který za chvilku si začne chystat taky spaní. A asi už je ožrali jak prase. No, možná ne, nevěřte tomu, na to si vymrdejte. Prostě je to dneska večer sranda a žijeme jenom jednou, ne? Takže život se musí pořádně užít. Karle, kde budeš spát? Já budu spát tady. Karel bude spát mezi dvouma ožralýma vrtvolama. Takže s tímto se dneska v pátek, no vlastně už sobotu, s vámi loučíme. A doufejte, že zítra to bude lepší, protože jinak to bude hrozný. Zatímco jim ještě chrní. Baterka se nám krátí. Já jsem úplně kaša, jako ještě pík po ránu. Prý jsem vypil zhruba 3/4 flašky Jamesa. No, až to najdu, tak uvidíme. A když jsou ožralé hovda. Máš ten svoj obraz, já to budu slyšet. Nemá, dobře. Nachází nám baterka, kluci. Neserte mě, volej. Harry, vole. Jediný, který to s náma táhl celou noc. Tady je, vole, Mr. Tuhík, vole, který vytuhne ani ne po půl hodině pití. A už zase kalí pivsony, ne? No a tady je ten, který teda sice vytuhne, ale zase stane. Nahoru jsem vystřízlivěl po 3 hodinách spánku. To je taky úctyhodný výkon na druhou stranu. Ale máš si za co stydět. Takhle se otvírá... Ne, takhle se ničí zubní sklovina. Dívejte se. Oje. Dobré, to by zatím stačilo, ty vole, co to tam je na zemi. Jo, to je Karlova žemle a salám, to prase schopné žrat už i takhle po ránu. Nic. V nejbližší době nás čeká whisky s kolou. A pak tamhle někde procházka spojená s lehkým okoupáním, abychom se trochu vystřízlivěli. Někteří. Kem to přijde, jakž tak v pohodě, jakž na ten bordel, co tady mám kolem chatky, vole. Ojej. A než najdu Jamesa, tak vám ho taky ukážu. Ale nevím, jestli ho mám najít, jestli je to dobrý nápad. Friend. A jak budi, teď se podíváme, co si chlapci dávají dobré v židlí. To je řízek úplně hrubý. Vesa říká, že má úplně hrubý řízek. Uvidíme, až se z něho podletí poblit po tom chlastu. Tím si dává smažáček, protože je vychycaný, ví, že tuku je potřeba a můžu říct, že ten smažáček vypadá fakt delikátně. Podívejte se na něj. Ale tvary se to nějak máš ty? To samé. Ty máš to samé, Karle. Kotlí to nežere, tak jsem říct, kotlí to chlastá kufolu. Já jsem si přechukravil borom česnečku, protože jim kufr mi nic jiného nezval. Další report bude za chvíli. Takže, tak 20, 15, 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 A my se na Karla, co tam má.
Máš to za tři. Pivo. Můžu, kolik mám? 16. Takový den. A jo, 16. Můžu? Karlovy proslavené kostry. Nenáviděné kostry hlavně. Natočím, co má Karel v ruce a pak to, pak to prozradím jeho soupeři. KK, kotel kopr. A tady je TK zase. Tým kopr. Tým, co dáme panáka? Táhni, vole. Ty mu zase včera povídal s tamtou popelnicí. Počkej, jo, tady je. S tamtou popelnicí a tady tu tý... Tady je někde, jo. Já se tam přiblížím. Ano, vidíte díru, kterou tam tým udělal, protože popelnice mu řekla, že má chlastat i nadále. Pak telefonoval se s Flašku Jelcina a jen tak v jednych stydnech do sebe otočil asi bajočko pětinu. A je náš démonek tým. To jsem nebyl já jsem byl posedlý, jo. Jelcinem. Démonem. Démonem Jelcinu. A ještě vám kážu, jak jsem si zamával se svým miláčkem. Nějaká mašina pojede. Tak, Jameson dopadl ne zrovna slavně, jako. Jestliže můžete posoudit. Byl to litr. Tak. To vyhrává, kucí. Chudá, nech se nemůžu měřit, co to za auto? Budem večku. K toho stanu přijeli sem lidi z Vysoké školy báňské z Ostravy. Karosa, přívěz na kola. A nevím, jestli si všimnete, ještě se tady bude dělat nějaký koncert. Bude to asi něco velkého, nejspíš přijedou Rolling Stones. Protože aparatura je... Kurva, kde je tady? Aparatura je fakt fest, jako. Vidíte světla, laserovou show, jo. Ještě na tady řádí motorkář. Vidíte, je plná prdel lidí. Sněm rady starších sedících. Kotli to říká, že granát mezi ně. Máme 16 let, 16 metrové lano. Zavážeme za kozy a za ptáky a budeme tahat. Uvidíme, aby to někdo vidí. Teda to si poteče. Ale zase se za chvíli bondá, že? Ochuju, ten super night show se dá. To je prostě to totální noční vidění, když se podíváš. Není za play super night, tak. Je. Taká night show. Ještě dává, teďka je super night show. Takže na piču. Blbě to zobrazí, nestíhá to. Ale, nemůže za mě říct louč. Hořící louč. Zelená. Hořící louč nekromantů. Čeho? Nekromantů. S čem myslíš, že nás vysumunovali? No, nás také je. Zombíky, vej. Já sumunuju z karet, vole. Dneska odpověď. Karol je rozhodný hodíkář. Opět nám slibují nějaké sračky. Bohužel. Ale snad přehlušíme aspoň svým zpěvem zvuk jejich reproduktorů. Chlapci, jdeme dovnitř zpívat, pojďte. Tož to kurva. Karle, řekni to ještě jednou. Počkej, teď tě mám zavěl zhraného. Zabékáme se. Tož kurva, Karle. To je jako cejný, jo, tohle. Víme? Zabékáme si? Jo. No. Kurva, že? Že je veso? Jo, veso jenom píve, veso ještě nepiju. A ten pád ticho je zván. Dáme se kopí, ať nejdu ještí, ať na hranici pravor, co vlád. Pro svou dámu a chloba zas budem se být, zas náš jít.
a žije král. Ať na drance prapor co hlál, prostou dámu a boha zas budem se mít za musí. A jdem do pěti Jamesna. Ať žije král, pravdu snít, ať žije král. Po vzoru včerejška budu radši bumbat džusik. Ještě těch džusů musí být víc. Je smutného, když mraky černé jsou. Netočte mě, já jsem ministr. Lidem nad hlavou, smutnou dávou. Já slyšel příběh, který velkou pravdu měl. Za čas odešel, každý zapomněl. Měl kapsu prázdnou, Franky dlouhá, po státě choulal se jen sám. A že byl veselý, tak každej měl ho rád. On s ruce k dílu mlčky přiloží a zase je nedá. A kdo s ním chvilku byl, toho se pak smál. Že jsi z panské si krat, když lédě pěkně, já se vězeň zkou. Ej, těch hodlady jen na flašky, na všecko. Já se bojím. Jaký náběhy, vole. Oni, Karle. Štěpáne, boříš tady poličku, vole. Voje. Voní. Ah!
polívka. Moje hlava. Ty pičo, láka tím potvorem, hola. Ty pičo. Pak jsem zůl stal jen já, upodím námořník, a nikdo z kaní, aby vzpomněl té. Karele, dík víme debil a neumím vlát kameru. Jo, proto jsem to nikdy dělal. Se vákům krávu zabít. Tak znova. No piče, vole, kde se mi uprdeli, kurva. Tak si kurva zadni. Mě s tím kota zdravil. Já už rali proti všechny. Jim dal čtvrt plaču za 20 minut. A ještě posledně za pana hodin zná je naprosto všichni. Sračky všude okolo. Mám zajímavý jídlo, prostě dobrý poměr. Právě, ještě po, jen si dej. Sejdeme se na okolické čepu. Sejdeme se na okolické čepu. Vlastně, svoje. Na prostý tragér. No to nás pustím, ještě koncem. Nový song? Ale já si rek, jo. Tohle ještě papo pár svých vizourek. Jeho slavný Jamie. Ale už to vůbec nechápe, no veselé. Ten skoro nic neměl. A tady Tim? Zrovna potom se připravil židli pro kotla. Se jí pochcel od opěradla až po nohy, tak každý. Ale pochcelí se lidi. Bral jsem to jak ve drčáku. Za jeden život, měli jsme tu čtyři zlaté voje. Jednu návštěvu. Nějaké a štěvů, za jeden život voje. Zraněné a chtěli ušetřit. A už rady štěpa se to rychle chytnul. Ovej, protože jsou raní zář voli. Jiro píše, že se tam na těch rybu. Já se to nemůžu, to bliká samo. Ovej, štěpa je už rady raní zář voli. To má a svítí to, když je si na světě. A měl nějakou zbytkovou manu, voli. Tak hodil. Uzdrav nechka zranění. Pičo, vole, ty jsi z manou minusu, ty blbe, vole. Jdi do piče, voje. Štěpa zápornou manu, vole. Štěpa všechnu svou manu vypotřeboval na... A víš proč? Uzdrav těžká zranění a vystízli. Ne, tohle kouzlo bohužel neznám, ale já to poznám. Ale já ho mám v pravidlech, takže už znáš, vole. Dej mi ho. A že byl veselý, tak každej jim rád. Moje noha, ale. Vybíjaj jej. Tahle pochcena není, že ne? Ty to točíš? Jo. Ty si ho vole. Štěpa kotlova. Kotle, sedni si. Hezký co? Máme si kotel sednout tou pochcenou žitou. Já jsem tu kapel. Nesvíť na mě, vole. No to je taky nadraný kotel. Nejsou nadraný, vole. Ne, ale pane, jak byla ta moc silnej, že? Je silno, vole. Nebo ne, prosím, jenom když je panáku, jo? Když je panáku, jo? Teďka zrovna upíš Timového jeho syna. Ne, on mi to dovolil. Že jsi mi to dovolil? Pane, jeho syn ti to dovolil? Jo. Tak to ti nežeru. Proto jsi ještě nevolal. Já jsem nevolal, protože ještě nemám kočeku volat. Vidíš, ti pan Jelci nemohl dovolit se napít. Na zdraví. Salute! Celá decka. A ještě pa už nemá rád vůbec žádné světlo. Celá deci.
Už ani v noci nedává ten svit hvězd. Tam si nesedej, tam to tým pochcel. Ano, stízlí vesa a stízlí výkota dělej pičoviny. No, ještě pouze ani nehýbe, úplně hadrový panáček. Ano, zmohl se. Znovu. Ale ty jsi nějaký moc stízlí. Ale hlavu si nadkry, chudák. Jeho krváky, to vám nepřeju. On se zvolí, To bych tě zabil, kdybys mi to udělal. No, to máš. Tak to bych nedokázal ani udržet. Jsi rád, že držím tu kameru, ty bruky. No dobře ti tak, ty kreténe. Ano. Zase ještě pas. Tohle ožralý tým. Ožralý tým. Ožralý Štěpán. Hlavně, že vole, ukazuje na mě fokáče, vole, ale nevím, že, neví, že ho točím. Ne. Nám to točí. Ožralý Štěpán. A tým. Ty z nás umluvil. A Vesa. Jo, to jsem já. To je Vesa, který vůbec nepil. Nech toho, ty ho zlomíš, vole, teďka. On vykrvál se, jak nemá strážnivou krev. Timozo, nějakou grimasu vymysli. Ne, Timozo by měl něco vymyslet, nějakou grimasu. Počkej, přemýšlí. Ne, on nepřemýšlí, on na mě sere, vole. Já bych na tebe taky seral, vole. Sere, už tak podívat, ne? Jdeme se podívat do... Do... Tady jsou sousedí. A tady je ostravský autobus, kterým přijeli...